pana Rana Harcui, který je příbuzný rodiny. V principu zde máme kámen pro paní Bertu Papštajnovou, která tedy bohužel zemřela. Ale jsou zde příbuzní od její sestry. Jejíž dcera se dokázala zachránit tím, že na poslední chvíli odešla do Izraele, která měla, a právě tady pan Ran Harcui je synem právě této zachráněné ženy. My name is Ran Harcui. My late mother's name was Rachel Harcui. She was born in Benešov, Prahy, as Ruzhena Borgesova. Berta and Richard Hornstein were the aunt and uncle of my mother. Their only daughter, Ruzhenka Orange, was my mother's first cousin. Ruzhena Orenshteinova was a beautiful, gentle, and well-mannered young lady. To přeložím těm, kteří nerozumí anglicky, protože jmenuji se Ran Harcui. Má zemřela maminka, se jmenovala Rachel Harcui. Narodila se v Benešově jako Ruzhena Borgesova. Berta a Richard Hornsteinovi byli teta a strýc mé matky. Jejich jediná dcera byla první sestřenice mé maminky. Byla to krásná, jemná a dobře vychovaná mladá dáma. My mother used to tell us that their grandmother, Helena Mustigova, from Tabor, the mother of Berta Orenshteinova, loved Ruzhena Orenshteinova dearly and favored her over all her grandchildren. I'm sure she had good reason for it. Anyway, the connection between my great-grandmother and her beloved granddaughter, Ruzhena Orenshteinova, was very deep and unique. Moje maminka nám vyprávěla, že jejich babička Helena Lustigová z Tábora, matka paní Berty Ornsteinové, Ruzhenu Ornsteinovou velmi milovala a upřednostňovala jí především svými vnoučaty. Jsem si jistý, že k tomu měla důvod. Každopádně spojení mé prababičky a její milované vnuče Ruzhenky Ornsteinové bylo velmi hluboké a jedinečné. The Ornstein family lived happily and made decent living by hard work in their store right here, until the German invasion to Czechoslovakia in March 1939. Rodina Ornsteinová žila velmi spokojeně a slušně se živila prací ve svém obchodě, který byl právě zde, na hlavním náměstí dnešní Masarykově v Třeboni, až do německé invaze v březnu 1939. As it was said before, Ornstein family was transported to Terezin by the Nazi murdering machine on 24 October 49, and from there to Auschwitz only 2 days later. Jak již tady bylo řečeno, rodina Ornsteinová byla dne 24. října 1942 transportována nacistickou vražednou mašinérií do Terezína,
odtud do Osvětimi, jen o dva dny později. My great-grandmother, Helena Lustigova, volunteered to join them to the transport to Auschwitz, even though it was clear to her what it meant. She refused to continue living without her dear Bertha and her beloved granddaughter, Ruzhena. Bertha was 48. Richard was 62. Ruzhena was 25. And grandmother Helena was 69 years old when they were all murdered by the Nazis in Auschwitz. All this branch of my family was totally extinguished by the Nazis. We have a phrase in Hebrew, Hashem Yikom Damam. Moje prababička, Helena Lustigová, se k ním dobrovolně připojila k transportu do Osvětimi. Přestože jí bylo jasné, co to znamená, odmítla dál žít ve své drahé dcery Berty a své milované vnučky Růženy. Bertě bylo 48 let, Richardovi 62, Růženě 25 a babičce Helene 69 let, když je všechny zavraždili nacisté v Osvětimi. Celá tato drahá větev mé rodiny byla totálně vyhlazená na cestě. V hebrejštině máme frázi naše Gorda. I would like to say a short prayer in Hebrew for their souls, because no one else was left to say it. Rád bych proslovil krátkou modlitbu pro drahé, protože nikdo z nich již nepřežil. Itgadal ויתקדש שמי רבה. ועלמה דיברה כראותי וימליך מלכותי ויצמח פורקני ויקרב משיחי. בחייכון ובימכון ובכל בבית ישראל, בעגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן. יהא שמי רבה מבורך לעולם. לעולמי עלמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר שמי רבה דקודשה בריך חורי. לעילה מן כל ברכתה ושירתה תשבחתה ונחמתה דאמירון דעלמה ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. For another Czechoslovak, Ruzhena, fortunately, fate had a different twist. My mother was luckily to escape Czechoslovakia to Israel in September 39. As soon after the Nazis took her father to labor camps where he died, she survived, got married, had five children, 18 grandchildren. One of them is here, my daughter. And 26 grandchildren. Pro další československou Růženu měl osud na štěstí jiný zvrat. Moje matka měla to štěstí, že v září 1939 utekla z Československa neboli protektora Belenmere do Izraele brzy poté, co nacisté odvezli jejího otce do pracovních táborů, kde zemřel. Přežila, vdala se a měla 5 dětí, 18 vnoučat a 26 pravnoučat. Hmm.
Yet her heart was left here, with her childhood landscapes, friends and family, that most of it vanished by the Nazis' murder system. The Nazis succeeded to murder Hornstein family, but still we are standing here, the one who carry the DNA of Helena Lustigova, and say, we do not forget this evil era, and we do not forget the ones who were murdered. We do not forget the Hornstein family. Přesto její srdce zůstalo zde, v krajině jejího dětství, přátel a rodině, z nichž menšina zmizela kvůli nacistickému vražednému systému. Nacistům se podařilo vyvraždit Hornsteinovu rodinu, ale přesto zde stojíme my, kteří v sobě nosí DNA Lustigové, říkáme, nezapomínáme na tuto zlou éru, nezapomínáme na ty, kdo byli zavražděni, nezapomínáme na rodinu Hornsteinovu. In the name of my mother, Ruzhena Borgesova, and on behalf of all my large family, I find this opportunity to honor the memory of our Hornstein family. From Czech. I would like to express special thanks for late Elfrida Milbachova, who was a childhood friend of Ruzhena Hornsteinova, and who initiated this memorial, her daughter Gabriela, and all of you who are standing here, and all of you who made quite a very nice effort to make this ceremony and memorial happen. I would like to thank all the good people of Chebo who care enough that this will come true. Even though we do not have any graves of Hornstein family to visit, thanks to people like you, their names will not be forgotten. Jménem mé maminky, Ruzheny Borgesové, a jménem celé mé velké rodiny, zde mám příležitost uctít památku našeho rodiny Hornsteinů z Břevovi. Chtěl bych vyjádřit naše zvláštní poděkování zaslané Elfriedě Milbachové, která byla přítelkyní Ruzheny Hornsteinové z dětství a která iniciovala vlastně zde toto položení těch kamenů v mé maličkosti. K vám všem, kteří jste se tady sešli, a všem dobrým lidem z Třeboně, kteří si dali záležet na tom, aby se tato vzpomínková akce uskutečnila. I když nemáme žádné hroby Hornsteinů, které bychom mohli navštívit, díky laskavým lidem, jako jste vy, nebudu jejich jména zapomenout. Let me finish with the words of Václav Havel. Pravda a láska musí vítězit nad lží a nenávistí. Thank you very much for all of you.